Zatímco v centru Uherského Brodu už začíná na náměstích a v ulicích pulzovat život jako před virovou krizí, v zasedací místnosti radnice zasedl jako mnohokrát v uplynulých měsících krizový štáb. Krizový štáb Uherského Brodu se scházel zpočátku každý den, dokonce jednou jsme se sešli i dvakrát denně. Potom, jak se situace uklidňovala, tak jsme se začali scházet asi po třech týdnech dvakrát týdně a od tohoto týdne se vlastně scházíme už jenom jednou, a to v úterý, abychom si ještě ujasnili některé věci a dořešili věci, které ještě je potřeba samozřejmě pořád řešit. Uherskobrodský krizový štáb čítá 10 lidí. Vedle starosty, místo starostů a uvolněného radního zasedal ve štábu také jeho tajemník, vedoucí odboru školství, ředitel technických služeb, policista, zástupce hasičů a informatici. Ti zajišťovali spojení s dalšími důležitými lidmi a státními institucemi. Mívali jsme videokonference ještě s panem tajemníkem, který byl v podstatě předsedou záložního krizového štábu a proto byl doma, ale spojoval se s námi přes videokonferenci. Klíčovým momentem pro překonání prudkého nárůstu onemocnění šířícím se covidem bylo rozhodnutí plošně vydezinfikovat vchody bytových domů a veřejných míst. Největší akci ve Zlínském kraji prosadila radnice v čele se starostou. Vím, že hygiena do toho zpočátku moc jít nechtěla, ale pan starosta to tak vyřešil, že se nakonec uskutečnila tato akce a zpětně je vidět, že to bylo velice dobře. Do pomoci se zapojili dobrovolníci, lidé si pomáhali navzájem. Svým spoluobčanům našili kolem 3 500 roušek, vyráběli se štíty, rozváželi se léky a potraviny seniorům, lidé pomáhali financemi. Krizový štáb čeká v následujícím týdnu zřejmě poslední zasedání v nouzovém režimu.